Drahý nebeský Otče, já se modlím a prosím za to, aby ti lidi mohli poznat jako živýho Boha, aby se dotkli jejich srdcí, protože ty jediný to dokážeš. Aby poznali oběť tvýho syna Ježíše Krista, který zaplatil za nás svým životem, abychom my už nemuseli platit za své hříchy, ale abychom mohli být omilostněni. Ty jsi poslal svého syna kvůli tomu. A já tě prosím, aby se dotkl lidských srdcí, aby poznali, že jsi živý Bůh. Aby si obnovil, prosím, jejich zdraví, jejich cesty, aby věděli, že ty jsi živý, že ty jsi věrný, milující Bůh, který je neopustí. Děkuju, že se jim dáš poznat, že jsi s nimi tam, kde jsi a že ty se dotkneš jejich srdcí, protože jedině ty dokážeš změnit kamenné srdce v masité. Jediné ty dokážeš změnit pohled člověka na tebe. Děkuju, že ti lidi poznají, že jsi živý, že nejsi modlou, ani náboženstvím, ani pohádkou, která se vypráví dětem před spaním, ani berličkou, o kterou se člověk opírá, když mu něco je, ale že jsi živým Bohem, který mění životy, že jsi tím Bohem, který drží člověka pořád, každý den, že jsi tím Bohem, za kterým člověk se vrací, ne kvůli tomu, že něco potřebuje, ale kvůli tomu, jaký jsi, že jsi tím Bohem, který miluje a bezpodmínečně, který dává znova a znova motivaci k tomu jít s tebou dál, který dokáže využít i slabé stránky člověka a povzbuzovat ho, i když to ten člověk sám nečeká. Děkuju, že ty se dotýkáš srdcí a že tě lidi budou moct poznat jako živýho Boha, jako toho věrného, milujícího a že když jednou tě pozvou do svého života, že litovat nebudou. Děkuji ti, že ty se jim dáš poznat, že ty jsi s každým člověkem, ať je venku nebo v interiéru, ať je kdekoliv, že ty s ním jsi, ať prožívá cokoliv. Děkuju, že ty s ním jsi právě teď. Děkuju, že poznají tvého syna Ježíše Krista, který za ně zemřel a byl 3. dne vzkříšen. Děkuji, že oni poznají a přijmou to, že ty jsi živý Bůh, který je miluje, který s nima je každý den. Děkuji ti za to a modlím se za to ve jménu Ježíše Krista. Amen.